si to neutahuj. Co mám dělat? No, utáhni to, no. Nerozbij, ty mi to se celý... roztrhá. Podívej, on mi trhá pod prsenku. Co děláš? To normálně zavaš, No. ne? A to nemám tady dlouhý. Ale nevím, proč to je tak dlouhý. To musíš A dělat, kam to aby mám bylo dát? krátký. Dělej. Dělej, zavaž to tam nějak, aby to bylo Jak krátký. to zavazuju? Teda, že ty seš takový nemohý. Dádo, běž do té vody. Jsem tady do mě vrada vyčíš. Ty dáme na Facebook. Ty jsi pitomej. Mě pitomej, jo. Jdu do vody. Nejdu. Pojď do vody, ne. Mně je zima. A nechci chodit do vody. Tak tam běž někde. Dejte si ty boty dál, taťko, od té vody. Jo, ty je filmuješ, no? To taky nafilmovat. To rozdejcháme. Už to bude dobrý, jo. To nedělej. No, já nemůžu stát. Dádo, necákej. Vy jste ženy. Hele, cákáte tu vodu. A to vám je, kolik vám je, jo? Já to mám věk, jako. Už víš, proč se mnou chci do vody. Protože jsi malý dítě. To je pohoda. Jak jste ve vodě, tak jste rozumově úplně stejný totiž. Jo. Já musím. Vyndej jim pryč ten kruh, Karle. Já musím stát. Nechoď tam, Hani, nech je bejt. Aby vyndal ten kruh. Vyprdni se na ně. No, dává mě místo, aby to dal tamhle. Tamhle, mezi ostatní věci. To dá rovnou, ne? Pojď do vody. Proč? Chodí do vody. Pojď do vody. Jste plivali. Pojď do vody. To už stačí, ne, miminka? Stačí, jo. Nemáš čas, jo. Jak to víš? Já stoč, ne? To je příjemný, he. Necákejte. Je drahá voda. Ty vycákaj, co je. Šídlo. Nejdu. Já ti tam hodím, pojď, já to vezmu. Já ti vezmu taky na to. Jo, Neví. Pozor, dědo. Ona má metráka půl, abych ji neuměl. No jak cákáme? Hele, cákáte i na mě, kluci, a na telefon. OK, jo. Ukaž vorvaň. Počkej, já jdu blíž. Neumíš, můžeš Taťko, ty seš fakt jak vorvaň. Viděla jsi to, Martino? No. No, Tam je stejná. ona musí oranžovět, viď? Tindy. Já nevím. Víte tě? To ne, to je asi nějaká zelená. Bývají oranžový, vy. No. Málek tady zůstane. Aha. On tady byl před noc. Vy jste vorvani. Dobrý, jo. Pořád, vole! Dokonči ho!
Naše malá zahrádko. Fuj. To bude mít Hanka radost. Teraz to jde. No pojď se do toho dobře nasedat. No, hele, to je raketa. Ale kluci, nechci vám jen říkat. Nejde to. No, posaďte. Co je, miminko? Jsou to pomále. No ale. Hele, ono to je blbě vidět. Proč to je tak tmavý? Co? Proč to je tak tmavý? To je tmavý. To tmavý, jo. Tak to vypni, no. To vypni. Nechceš ze stolníku, nechci ze stolníku, já nemám ráda. No to tě sílu. Mám, ale ne takhle celou tím, to potřebuji jednu malou jenom. Takovou? No. Dělej nebo bomblin. Já se myslím špatně. Musíš tady pohazovat. No, co ty děláš? Do bečku. No, hele, já na vás prdím, já potřebuju. Dobře, jestli nafilmoval. Ono to nejde.